velkými tanky a obrněnými vozy, které tady normálně v ukázkách máme, tak tohle to jsou skutečně křehké malé stroje, tak ta bude probíhat v tom prostoru před plotem, tak tam dávejte prosím vás pozor. Ještě pokud mám dobré informace, tak by tam ještě před tou ukázkou měly dojet hasičské vozy, které by měly trošičku pokropit ten prostor, tak jim udělejte také místo. To bude tady po 14. hodině a potom o půl třetí nás čekají orby, přátelé, plechová kavalerie. Trošku změníme téma na takové aréně a budeme orat. Tak si to i nadále užívejte, nezapomeňte na to, že toalety se nacházejí přímo naproti hlavnímu vchodu do kasáren Tomáše Garrigua Masaryka, to znamená v tom druhém rohu naproti hlavnímu vchodu na návěsu, a že stále platí naše pozvánka do našich polních kuchyní, kde je navařeno, je tam skvělý polský bigos, je tam skvělý vojenský guláš, jsou tam kinuté knedlíky s borůvkami a spousta dalších dobrot. Tak se tam zastavte.